even before you run. Ahoy. Já lidi tady dneska. Já jsem tady sám. Já jsem vám v úterý slíbil tady speciálního hosta, ale ten mě dal košem, protože je nemocnej, takže jsem tady dneska forever melon, píčo. Bohužel, no, nemám absolutně nic nachystaného, protože jsem počítal s tím, že se tady dneska skálíme. A neskálíme se tady dneska, protože jsem tady já jenom. No jo, tak to je blbý, co? Tak to je smůla teda. No, tak jsem tady, no, tak mě tady máte, no, tak čau. Jsem rád, že jste přišli strávit svůj páteční večer tady. Nevím, jestli to bylo rozumné rozhodnutí. Se skalím sám, no, co už? Sám v piči už, no, tak co, no. Bohužel, smutný život mám. Ale tak co? Nevadí. Tak vám to zapnu, no. Aspoň na tu chvilenku vám to zapnu, no. Nevím ale co teda dneska, jestli se tady postavit na hlavu nebo co, nevím, no. Nevím, no. Kakat můžu na stůl, jestli chcete se vykakrát. Já se sadím ale čiltku, já mám dneska nějaké špatné vlasy, kámo. Takové nehezké. No, tož tak, no, tož tak, mám dneska takový docela den chytřec, jak se říká, znáte, ne, určitě den chytřec, tak víme, o čem se bavíme. Mám dneska takový den chytřec, no, na to dám kýbla, pičov. Já jsem přemýšlel, že bych taky jako buchnul před streamem do sebe jednoho, no, ale jako už bych byl úplně nepoužitelný asi, kámo. Potom po streamečku se skýblím asi, no. Ale nevím, kámo, co s váma dneska, fakt, já jsem počítal, jsem byl domluvený s panem hostem, vole, a pan host mi dneska ráno napsal, hej. Žlutí, že to hádáte za 500. No, tak dobrý, v pořádku. Večko. Dobrý večer, ty hnidopichu jeden. To jsem já, a víš, proč jsem hnidopich? Protože rád píchám hnědé věci. V mojí hlavě to znělo líp, než když jsem to vyslovil ve finále, takže asi půjdu radši pryč. Jsem hned kopich. Lidia jsou nějaký nachcípaný, ale fakt. No Ferox, díky za 5 kilečko, krásně. Krásně, děkuju pěkně, aspoň takové jako, mám dneska fakt den chytřec, kámo, ale tak toto mě tak jako pozvedlo mi to penis, víš, jako jak takové, že nemáš úplně erekci ještě, ale máš takový ten pozvednutý penis, takové to jako, že ani ne v stopořeném stavu, ani ne v úplně ochablém stavu, tak takový jako, tak jako do půlky stopořený penis, to je v klidečku. S tím se dá už potom nějak pracovat. Fero, díky za 5 kilečko, čau, přeji ti krásný večer. Thank you. Jako Viktor. Cholesterolko, dneska měl dojet můj kamarád, kterého jsem neviděl 5 let a dal mě košem, čurák. Ale jestli je nachcípaný, tak já mu to nemám za zlé, víš co, zdraví je přednější než opíječka s Romanem. Chápeme to, zdáme to. Piče, ale mám kámo hleny, počkej, já musím... Fakt. No a tak jsem tady dneska já, no. Tak jsem tu já dneska. Váš oblíbený kamarád Roman Hagigoout. To jsem já. A se aj skalím klidně. Hi, I'm Johnny Knoxville. Welcome to Jackass. GPčko, já už jsem jak cipary jak píča, no. Já už jsem jako takový nahryznutý do půlky, jako dá se říct, víš? Takový jako, že úplně necítím se úplně ready, ale není to úplně jako, že bych píčo... Měl se odmrdat někam do hajzlu. Takže dá se s tím pracovat. A já si dám ještě jednoho za 5 kilenko, no tak. Podpořím svůj trávicí trakt. Lidi, já mám dneska den chytřec, kámo.
Já mám dneska úplný den chytřec, vole. Ráno jsem se zbudil, pičo. K tomu se ještě dostanu, vole, jo. K tomu bych se ještě rád navrátil tady k tomu to, co tam teď chci povědět. Ráno jsem se zbudil, pičo, a byl sníh. Jo? Počkej, já musím takhle napravit svoji reputaci. Byl sníh. Normálně nasněžilo přes noc, pičo. Takže to je šok číslo jedna pro mě, vole. Už je to tady, jo. Zapište si 18. listopadu, že začalo sněžit, pičo. Pro mě naprosto šokující věc, vole, nesnáším to. Takže už jenom to je takové pro mě dneska den chytřec. Druhá věc je... Vole... Do prčic. Čau. Tohle tě vyléčí. To je přesně ono. To je přesně to, co potřebuješ. Tak. Darina! Darina, no! Píčo, jsou ty pytlé, vole! Jsou čerti, kámo. Pane Bože, to si děláte ze mě srandu. Dovolte mi vás přivítat na dnešní sjezdu pátečníků. Pane Ježíku, kurva, sjezd pátečníků. No vy jste dobří výtečníci, vole. To nám říkala učitelka na základce. Vy jste teda výtečníci, to nám vždycky říkala. Vy jste opravdu výtečníci. Zmiňáku díky za léčivý strach. Já si myslím, pičo, kolik to má zhlídnutí, vole, to video od toho 7 minut strachu, kámo. Schválně, jako for fun, jo. Let's check it out, vole. Kolik to má views? už to napřahuje, vole. 35 tisíc, vole, já se vsadím, že 2000 views z těch 35 tisíc jsme jenom my tady z toho streamu, jak to tady furt někdo pouští, pičo. Normálně vsadím, kámo, vsadím, pičo, obojek na kočku, kterou nemám, vole. Že jsme víc jak 2000 z toho. Čau, Zemane, neviděl, nezajímám se o takovéto věci, leda když mě to někdo předhodí na stříbrném podnose podnos. Podnose podnos, kámo, tak to je pičo, jak jsem řekl. Díky zmiho. Já ho nepožrala, on chlastá. Dal sám. Je radost koukat na stream a relaxovat. No to je ta kráska, kámo. To já vím, kdo je, tu už mě tady někdo posílal kdysi. S mi pěkně startuje vrtulka. Takhle. Už se to točí, kámo. Už to jede, vole. Jula de douche. Škoda, že neumím říkat. Rozumět, co ona říká. Roztoč péro! Už jsem to zás říkal, kámo. Já ho nemožrala. Kurva, hleny mám. Kámo, jsou zahleněny jak píča, ale to je úplně nepříjemné. Já si musím pořídit takovou tu... Takový ten džbánek, co měli ti kovbojové, víš, takový ti, jak vždycky... A jak to pak cinkne, vole, že... Tak to si teď musím pořídit, abych tady mohl... Flusat hleny, píčo. Strašně mě to... Dělá zle. Pojďme to teče do krku, pičo, abych to potřeboval rozpustit nějakým antihlenem, vole, nebo něco takového. Neexistuje něco takového, kurva, nějaký antihlen do krku, co tě udělá dobře. No ale Falco Pellegrin mě udělal dobře na čuráka, díky za 200. Thank you. Ty pičo, hej, kámo, dívej se, tam chybí, dívej kolik chybí v tom donate goalu, kámo, tam doslova chybí 9 haléřů, vole. To se posral, pičo, to se ještě neviděl, vole. Tak lidi, poznat 9 haléřů někdo ještě, no. Tak prosím, na počítač 9 haléřů, pičo. Supra, Toyota, Excrement, jede 20 km za hodinu. Hodně rychle to jezdí. Díky, Falko, za 2 kilečka. Taky zdravím výtečníku. Thank you. No, jste ti výtečníci, no. Kolik ty hleny doba. Mě to blokuje chlast. To už je špatně, jak ti hleny začnou blokovat chlast, pičo.
To je v piči. No a Cookiesman, Melasauce, GigaChat, vole, Agenda Marie ve 4K a díky Melo za 70 Kč bez vzkazu. Co ten PC, by the way, už to máš? Ne. A v zápětí ti řeknu, proč to ještě nemám. S radostí se podělím, vole. Jo? Řekla vrtačka u zubaře, vole. To mi připomíná... Je to tam XD. Tak, to se pěkně vyklidníš, pičo. To je uklidňující písnička. Na nervy. Když máš nervy, tak si musíš pustit takovou píseň. Meditační. Kdyby se ti chtěl meditovat, tak můžeš, klidně. Kuky, díky za sendek. Kuky se vrací, pičo, nebyl to nějaký film, kámo. Ty pičo, že to... Když to byl film, jak piča, že dívej, Kuky se vrací, to znám, ne? Já jsem to sice neviděl, ale znám to. No, díky, u a, ching, čeng, vala, vala, bang, bang. No, paní z kostela. Dobrý je, od Karla Buta. Mám to rád. Když to umí, tak to dělá. V teatry, jak totiž chodím zpívat teď i do kostelního souboru. No. Takže v kostele zpívám tak. Je. Krásně. Zpívám, v kostele zpívám taky. Chodím teď do sboru zpívat v kostele, takže v kostele zpívám taky. Taky. No, díky za tu 70. Pěkné drobeníčko, kluci. Díky. Zařvem si zas. Klidně, můžem si zařvat. To je to. Já vím, co to je to. Nebo jak to je. No to... Vole. Promiňte. Strašné, kámo. To je strašně démoni, pičo. Už to bude? No, chcu. No. No tak. Čekám na UAAA, vole. Byl jsem okraden. Byl jsem okraden. Ale díky za 70 korun a vzkaz UAAA. Tady máš paní, co ti to řekne. A v kostele zpívám taky, chodím do sboru zpívat. No, tak, já si to tady odkroutím. A všechno vám povím. Veškeré své strasti vám tady vysypu a vy si to odnesete. Jako emotional... Ten, vole, bagáž. Jsi špakáž. Díky za sendem, Melo, čau. Thank you. A furt to snědí, furt. On chlastal sám. A už to je, a to je to. Už vím, no. Pičo, to je peklo, kámo. Já mám takový dojem, že kdyby toto viděl můj pronajímatel, bytu majitel můj, tak asi mě vystěhuje hned. Řekne, tak to ne. Takovéto zvěrstva. My teda ne tady. My jsme slušnej podnik, slušnej lokál. A tohle tady u nás teda ne. Takovéto věci u nás nechtějte. Už mě to tak startuje, no. Už
A už je to zase dobré. Tak je to v pořádku, tak to mám rád. No Zmiho, díky za sende a za sende dvakrát. Thank you. Tady nejste v tom, tady jste v restauraci. On to zkoušel, jestli to funguje však, nebo máte tam telefon. No lidi dneska mě volali zase ráno v 8 hodin z Alzy, prosím tě, drž piču. Volali mě z Alzy, pan technik, a ještě ne. A ještě chvíli. Dej si Pavle, dej si. Zdravím pane Sláto. Všechna hovna, která denně čau. Pocházela od Žebráče. Pane Sláto, ty slátanino jedna. Už zás pičo. Kámo. Mě normálně, já se mu vystěhujou mě do rána, vole. Prosím vás, co tam furt děláte v tom byti, že se tam ozývají takové demonické zvuky? Já pracuju. No a ještě tak jako, tak, aby se neřeklo. Opilec, to jsem viděl dnes, pane GP, dneska jsem to viděl a hned jsem věděl. Už při prvním pohledu na tuto nádhernou stránku jsem věděl, že mě večer potěšíš, polaskáš na varlátkách tady tímto odkazem. Já jsem to vycítil, věděl jsem to všecko, jsem to všecko. Takhle já si lusknu a všecko vím, kamaráde. Pane Otroku, dík za sende. Jak to, že máš dneska připravenou kompilaci? To by mě zajímalo, GPčku. Jestli máš hotový domácí úkol, protože jestli ne, tak já už opravdu píšu mamince, protože tohle, to nevím teda. No a podíváme se na kokota. Klidně, můžem. A i na mojho, klidně vám ho ukážu, to není problém. Ale na jinší platformě potom, jo? Ukáže, jak demoluješ, co vidět demolici. Typek, vole, toto je, když pičo v GTAčku umrdáš autobus a za jízdy stiskneš F-ko, pičo, a vyskočíš takto za jízdy z auta. Spadnul kávek. Vymrdaný kapr nějaký. Leží tam. Dramatický čert, vole. To se zase dějou věci, kámo. Já jsem fakt rád, že tady se nic neděje, vole, to je klid. Čau Orko, včera mě bylo horko, když jsem se na tebe díval. Díky pane Otroku, zase jde. Už bude, dívej. Pičo, hej kamo, noc oživlých mrtvol prostě. Pobuchan si, vole, fakt. Fakt pobuchan si, kámo. Dívej, ještě si stop na auto, pičo. Hej. No. Dívej, pičo, kámo, hej, v takovémto námrdu být, vole, to prostě mi řekni, co musíš vypít, vole, abys byl takto zdemolovaný, pičo, jako, já si troufnu říct, že už jsem ve svém životě lecos vypil, jo. Ale to se mně ještě nestalo. To se mně ještě nestalo, kámo. Zas, už mě volá, no, už mě stěhujou pryč, kámo. Už mě volá. Už se vystěhovat, Romane. Dík za 40 gup. To jsou takové žabikuk zvuky, protože to je žabikuk, vole, to dělá žába, kámo, takové zvuky na lopuchu. Když sedí, tak kuňka, vole, na lopuchu, tak to. Vidíte, z 10 sousedům se z tohoto songu pochcela dcerka. Čau Shady, Handy, Mandy, Nandy, strop už mám hotovej. A jsem z toho taky pěkně hotovej. Jak z vás tady vždycky, když tady co sednete, pičo, tak mě už tady tak stojí to pérko z vás. Tak, si tady naháním toho čuráka. Díky z mýho. Já i moje kurva zajedí se na lešníci. Zajedí se kurva. Kámo, Polsko, ne? Kurvo, jebána na komendě! Jebána! Kurva, máš na lesníky, kurva, jebána! Z jedné strany spalone, nečí podřuce! Dobře, jinak, tohle bych chtěl vidět, prosím, na full screenu, pokud možno celé.
Je to možné. Já i moje kurva zajebíště na lešníky. Zajebíště na lešníky, co jsou na lešníky, vole? Na lešníky kvestě a šmaků. Ania Gotu je pl Lívanec, jo to je Lívanec, okej. Okay. Zajebíště, kurva. Kamo, proč kurva Lívanec je na lešník, vole? Skojáme, kurva, ty paterní jebany. Ty kurva jebana na komendě! Ty jebana. Kurva, máš na lešníky, kurva jebana. Z jednej strony spalone na či podřucech, kurva jebana. No, jako kdybych to dělal já, tak to dopadne asi stejně, si myslím, jakože. Kurvi. Kurvi. Rozjeli to chate v pistu za. Jako umím se s tímto stotožnit a moje kuchařské skilly nejsou žádným způsobem lepší. Je, spíš bych řekl možná horší. Jo, ještě. Což mě připomíná, kurva, skurvená. Další bod, kvůli kterému mám dneska den chytřec, vole. Objednal jsem si za nekřesťanské peníze. Měl jsem hlad a velikou chuť. Tak jsem si objednal za 165 korun večeři. Ale ne. Aj kačušky majú fajné nožky, nebo jak to říká. Kva, kva, kva. Učte deti šetřit. Založte pro ně účet. Kačušky majú fajné nožky, nebo co majú, nevím. Dám. Kačušky. Dík, Falko. Držky. Ale jsem nezastavitelný dneska, ale fakt. Nezastavitelná síla. Píšu, že to byl medveď. Sátana. Sátana, no toho tu mám taky občas. Ukaž medveďa. Cerrosko pysykö mä ennäs et viiä, helakaten ruomaan. Huuko! Tänne näin, paikka! Huuko! Huuko! Tää hukot! Huuko, paikka! Paikka! Medveď! Mä pičo, jak sem se teď zatvářil, ne? Jak kdybych v životě neviděl video, vole. Debil jeden, ne? Kurva, co za debil jebany. To jsem já. Kdybyste nevěděli. Zmiho, díky za sende. Thank you. A satana, pane otroku, díky za satana. No, krmíte mě takovýma pěknýma videama. To je fín, toho se bojí medvědi. A jsem slyšel, ale už, že fíni jsou jako takový hodně friendly, vole. Víš co? Takový jakože hodně... A možná to jsou Švédi, vole, no nevím. Jedno jak druhé, pičo, ne? Však co je? Díky, pane otroku, za 70. No, takže, proč mám dneska den chytřec, jo? Hele, objednal jsem si za 165 korun, nekřesťanských 165 korun, jsem si objednal z jedné místní reštíky Pobo. To je tady toto, jo. Tady toto, p, nebo jak se to čte, nevím, prostě p, prostě takový to hovězí vývar s nudlema, zeleninou a tak. Jú, hele, dobrý, měl jsem na to chuť, jo, tak jsi to prostě objednákoval, jo, říkám si, dopřeju si, jo. Dobré, vole. Dovezl mě to, kámo, nějaký borec, co jsem mega nepochopil, pičo, venku sněží, mrzne tam jak čurák, vole, a borec přijel v mikině na tričku, ne? Teda na... Kamo, co jsem řekl teď za sračku? Co jsem řekl, že přijel v mikině na tričku? Na kole, jenom v mikině přijel, jsem chtěl říct, jo? To jsem chtěl říct, prosím vás. Tak, aby jsme si rozuměli, jo? Přijel...
přijel na kole, jenom v mikině, jo? Tak takhle přijel, prosím vás. Nepřijel na tričku, vole. Čo, co to je dobré tričko, kámo? Jestli tě někam mají odveze. No přijel na přijel v mikině. Píče, to nedořeknu, kámo. Já to normálně nedořeknu, kámo. Super. Krásný večírek všem, pouštím song na přání pana Boaldiáka a zde je moje slibované video, co jsem dělal Heavy Listening. Tak to si... Vikingu, takovým hovnem mě přerušit, že ti není zlé ze sebe. Je to, já to holku nesnáším. Upichomí! Nenávidím, fakt. To je fakt strašné, kámo. Oh, oui, oui, oui. No. Pičo, super miminko zpívá. Ha, ha, jo, ha, hi, ha, vole. Tak. Děkuju za 70 korun, video si pustím posledně. Objednal jsem si to skurvené pho. Dovezl mi to týpek v mikině. Na kole, já jsem na něj čuměl, říkám, píčo, venku mrzne, není ti horko, vole, nechceš si svlíknout, daj tu mikinu třeba. Dobré, vole, dovezl to, kámo, já jsem si proto došel, jo, tady jsem si to položil na linku, kuchyňskou, jo, no mé to došlo v sáčku, jsem to vytáhnul z toho sáčku v takové krabičce, mně to došlo ve dvou krabičkách. Došlo mi v jedné krabičce, mi došly ty nudle, zelenina, maso, v druhé, takové kulaté, mi došel ten vývar. Já jsem to vytáhnul, dal jsem to na kuchyňskou linku a říkám, jdu se vychcat a umyt si ručičky. Tak, vole. Šel jsem se vychcat a najednou slyším z kuchyně takový zvuk čůrání prostě. Já jsem si myslel, že ten zvuk čůrání dělám já tím, že čůrám, ale já už jsem nečůral a stejně jsem furt slyšel zvuk čůrání. Tak si říkám, kurva, co to je za zvuk čůrání, vole? Já jdu do kuchyně, pičo, a v té misce s tím vývarem taková dírečka a chcelo to stama. Zechcelo mi to kompletní skurvenou kuchyňskou linku, vychcelo mi to na koberec, vychcelo mi to na podlahu, vole. To znamená, že ze 165 korunového jídla já jsem měl tak 25 korunové, protože toho vývaru mi tam zbylo asi tolik. Takže jsem byl úplně mega nasraný, pičo, napsal jsem jim recenzi tučnou, vole, že jsou to kurvy, že mají debilní obaly, vole, za 2 koruny, pičo. A nazdar, vole. To já jsem to tady, kámo, já jsem se ani nenajed, vole. Já jsem do sebe hodil ty nudle suché, pičo. Ani jsem se nenažral, vole, akorát jsem tu musel vytírat, vole, lítal jsem tu s hadrem, vole, hodinu jsem to tady leštil, pičo, aby to tu nějak vypadalo, vole. Smrdí to tady doteď po hovězím, jo? Takže taky výhra, jak píča, no, smrdí mi byt po hovězím, vole, super, vole, kde to hovězí? Ha? Je tady směrem, no, někde, no. Takže 165 korun v píči, ani jsem se nenažral. Jo, tak mám den chytřec, vole. Druhá věc je, ráno mi volali z Alzy. Kámo, opět mi volali z Alzy ráno, prosím tě. A týpek mi říká, prosím vás, dobrý den, ohledně té vaší objednávky počítače, my na to teďka koukáme a vidíme, že tam nemáte grafickou kartu objednanou. A já mu říkám, no a když se na to podíváte pořádně, tak zjistíte, že tam nemám grafickou kartu, procesor, a větráky a spoustu věcí tam nemám. A on mi říká, aha, a proč to tam nemáte? Já mu říkám, protože to mám doma. Já to nechcu. Prostě. Ale kde to jsem? No zase to nefunguje. To já mám lepší otázku. Nefunguje, ale. Úplně smáš toho svým pitomým oblečku. Tak tady Tomas zpět. Škoda, že... uzavírací závorka. Škoda, že alert nefungoval, no, orko. Ještě jednou zkusím. Kde to můžete nalet, prosím? Ne? Ne. Kde to dobré, vylíž mi anál, prostě, dobré, tak nefunguje. Dobré, mám den chytřec, no, dobré, nefunguje to, tak fajn. Kde to se? Jdu v piču! Kamo, neradnost si se mnou dnes zahrávat. Roman, když má den chytřec, vole, tak se dějou velké věci. Orko, díky za 165 korun, no aspoň...
Aspoň to mám zpátky. Děkuji za 165 korunek. Děkuji moc krát, pane Horkonoší. Thank you. Takže mě volali z Alzy opět. Že mi tam chybí grafická karta, já mu říkám, ale já tu grafickou kartu nechcu, prostě. Už jsem se lehl, že mi začne nějaké nabízet, víš co, já říkám, já to nechcu. A týpek mi říká, aha, a proč jste nám to tam nenapsal? Já tam přijdu a všechny vlastnoručně je tam pobodám, vole, tupým kuchyňským nožem, pičo, nebroušeným 20 let, vole, jo? Já tam 18krát volám, vole, píšu tam 35 e-mailů a čurák ti zavolá a řekne ti, že vlastně vůbec ani jeden ten e-mail nečet, vole, jo? Já už nechci s váma nic! Ani nic, ani baterky do ovladače si tam nepůjdu už koupit do té spičené zelené kurevské Alzy smradlavé, vole, po hovnách. Kokotských, vole. No to je jedno. A třetí důvod, proč mám den chytřec dneska, je ten, vole, že jsem si objednal, protože budu mít narozeniny. Nemusíte mi gratulovat, samozřejmě, děkuju. O, to jste nemuseli, děkuju, nemusíte mi blahopřát, já, ne, dobré, tak nechte toho ještě, kluci, dobré, nechte toho, dobré, díky, nechte být. Budu mít narozeniny, tak jsem si dovolil objednat si tričko, abych si udělal radost. Tak jsem si dovolil objednat si trikátor, pičo, tak vole, to je jedno. Kámo, já už ani nemám sílu nic vysvětlovat, prostě jo, žu. Jo? Objednal jsem si tričko, skurvené, značkové, vymrdané, ze skurveného Japonska, vole, ze státu vycházejícího slunce, vole. A teď. A už mě píše FedEx, vole. Dobrý den, prosíme o vyplnění následujících otázek, vole, jo? Bude zásilka sloužit pro firemní účely? Ne! Eori číslo pro nepodnikající osoby, prosím, vygenerujte si zde. Pro nepodnikající osoby, já jsem podnikající osoba. Co mám dělat za předpokladu, že jsem podnikající osoba, ale Eori číslo je pouze pro nepodnikající osoby? Nevím, nikdo ti nic neřekne, nevím. Dobré, jdeme dál. Prosím vás, poslali mi i tady tuto fakturu, jo? Jo, prosím vás, tady mám e-mail od FedExu, vole. A v příloze je poslaných několik souborů. Jeden z těch souborů je faktura, kterou oni sami mi poslali a na té faktuře je napsané prostě trička, jo, pičoviny, cena, poštovné, bla, bla, bla. Jo? Tak jo, dobrý. Otázka číslo 4. Přesný popis zboží, materiál a účel použití. Ke každé položce zboží na faktuře nám sdělte detailní popis zboží, z jakého je zboží materiálu vyrobeno a k čemu ho budete používat. Tak jsem napsal tričko, 100% bavlna, budu ho nosit. Nevím, co víc tam jako chcete, kámo, jako co je tričko, vole, k čemu je tričko? Co je tričko prostě? Na co je tričko? Budu na něm vařit čaj asi možná, nebo já nevím, vole. Co tam budu dělat s tím tričkem? Dobré. Otázka číslo 5. Celková fakturovaná částka. V příloze naleznete fakturu poskytnutou odesílatelem. V případě, že částka nesouhlasí, vám uskutečně bla bla bla. Oni chcou, abych jim napsal celkovou fakturovanou částku. Rozumíme si, jo? Ještě jednou to zopakuju. FedEx mi poslal fakturu a chce po mně, abych z té faktury opsal to číslo a poslal jim ho do e-mailu. To si to neumíte z té faktury ode pičo přepsat sami? Hej, proč to mám dělat já? Tak jsem jim napsal prostě 300 USD, vole, zdar, jako napsal jsem tam v příloze naleznete fakturu, vole. Okej, tak jsem to napsal sám. Náklady na dopravu, to je další věc, která je na té faktuře. Na té faktuře je napsané shipping 0. Jo, prostě doprava zdarma, poštovné balné zdarma. A oni po mně chcou, abych jim napsal náklady na dopravu.
Pokud náklady na dopravu nejsou uvedeny na faktuře, žádáme o jejich doložení. Ty náklady na dopravu jsou uložené na faktuře, kterou jste mi sami poslali. Proč to mám přepisovat, vole? Chápeš to? Rozumíš tomu systému? Já ne. A ještě si za tohle naúčtovali 500, mimochodem, jo? Za tady tuto službu si naúčtovali 500, že já jsem jim z faktury, kterou oni mi poslali, napsal... Tak a už mám zase dobrou náladu, jo? Já kámo, nevím, proč já furt musím prostě. Já nevím, proč furt musím já něco to. Já nevím, já se zjistím. Ten kšeft? Tohle to. Kajíku. Já nevím. Já ho nepožrala, on chlastal sám. Omedetou Hegisan, hodně štěstí a zdraví a peněz a děkuji za to, že nás tady takhle, obzvláště já po psaní své maturitní práce to potřebuju. Maturity exam, bíte. No tak to ne, kámo. Tak to ti držím veliké palečky. Falkosan u maturity. Hokage, vole, nebo jak. Díky za sende. Já mám narozky až za měsíc, borci. To se oslaví ještě u Peťana Gamesa klasicky každý rok. Ale děkuji za gratulaci. Thank you. Hej, ale teď jsem zažil docela wholesome moment. Protože tady byl malíř, který mi přišel vymalovat ten strop na chodbě. A přišel a byl, kámo, já, I cannot stress this enough, ty vole, ten člověk byl tak dobrej, vole. Fakt, kámo, já poslední dobou narážím na samé kokoty, ale ten člověk byl tak dobrej, vole. Řekl, že přijede o půl osmé ráno tady byl. O půl osmé ráno mi volal, dobrý den, pane Romane, stojím tady u baráku, jsem tady pro vás, jenom přišel, nic po mně nechtěl, vole, zavřel jsem se do pokoje, on si to udělal, pičo, přijel na čas, vole, udělal to pěkně, neotravoval s pičovinama, plus ještě veliký bonus, udělal to ve svátek, kluci a holky. Normálně přijel ve čtvrtek, to znamená včera, byl svátek. On chlastal sám. Hodně stestí, evidentně ho potřebuje s DD. Já ho potřebuji jak piča, kámo. Hej, mně fakt přijde, že mě se smůla lepí na paty. Normálně fakt ti říkám, hej, já jsem za tenhle rok, já to myslím smrtelně vážně, to teď fakt myslím jako od srdce mluvím, já jsem za tenhle rok potkal tolik dementů, ty vole, a byl v tolika situacích úplně skriplených na hlavu, že prostě to není už, to je psychicky neúnosné pro mě, vole, ale dobrý už. Ještě, že už to končí ten rok, kámo. Díky Fury za sende. Thank you. A byl dobrý ten malíř a přijel se synem, s mladým synem, protože to byl svátek, tak já si myslím, že ten syn mu přišel pomoct. Jo, protože ve čtvrtek byl svátek, že jo, děcka nebyly ve škole. Takže dojel se synátorem a syn, potom když jsme odcházeli, tak mi řekl, hej, máte fakt dobré videa. A já mu říkám, jo, tak dík. A jsme se vyfotili tady na chodbě a mu říkám, hej, ale ne, že někomu řekneš, kde bydlím. A týpek mi říká, to je jedné, to ne, to se neboj, já ani nevím, kde jsme. Takže... To mě udělalo radost, no. Hlavně mě udělalo radost, že borci přijeli na čas, nevymýšleli si kokotiny, vole, a prostě, jo, dobrý život, takhle to má být, takhle to má fungovat, kámo, nevím, proč tak nefunguje všude, prostě. Ale dobrý život. A týpek měl úplně nejvíc drsné vlasy, kámo, měl takové dlouhé vlasy, ten kluk. A úplně, píčo, jako vypadal dobře, no. Bych ho ošukal. Dobré, jdu se podívat na to video, co jsi mě poslal Vikingu. Hej, mám dneska fakt den chytřec, kámo. Hej, já jsem fakt psychicky úplně vyčerpaný, třeba, abych vám pravdu řekl. Furt, neřešíš počítač. Když neřešíš počítač, tak řešíš strop. Když neřešíš strop, tak řešíš
něco jiného. Když neřešíš něco jiného, řešíš, vole, celní zprávu. Když neřešíš celní zprávu, tak máš průjem, vole. Když nemáš průjem, tak se ti posere polívka na stole. A když se ti neposere polívka na stole, vole, tak já nevím, tak dostaneš ban na YouTube, vole. A hovna, prdel, sračka, kamarád ti nedojede, vole, smrdí ti z huby prostě. Já jsem vám rád, že streamuju dneska, fakt, kámo. Pošli prachy letní hymna, no pojď mi. Pošli nějaký prachy, prosím, nebo já tady umřu, nemám na jídlo. Jo. Tak to jo teda, no. Pošli nějaký prachy, prosím, nebo já tady umřu, nemám na jídlo, on nemá co, pošli peníze, on nemá co, papat do hupy, on nemá co, žrat do... Kali! Já ho nepožrala, on chlastal sám. Malá náplast na šrámy od všech těch debílků. Děkuji, Dandule, stojí mi s tebe bambule. Hip-hop. To si dáme ještě jednou. Pěkně od začátku. Díky za sente. Thank you. A vezmeme to pěkně od podlahy. Kapelníku, hrajte! Vamos a la pošli nějaký prachy, prosím, nebo já tady umřu, nemám na jídlo, on nemá co, pošli peníze, on nemá co, papat do hupy, on nemá co, žrat do držky, prosím, pošli prachy, pošli prachy, pošli prachy. Prosím, pošli prachy, on nemá co do huby, nemá co papat, prosím, pošli peníze, on nemá co papat, prosím, pošli prachy, on nemá co do huby, prosím, pošli. Tak jo, v wholesome moment, novej dono alerta, to tak aspoň za 5000. Hej, já vždycky přemýšlím, že vyměním nějaký donate alert, ale já je mám všechny tak strašně rád, že mě se nechcou měnit, vole, víš? To je ten problém, vole. Mě se nechcou měnit ty alerty prostě a... A je tu spousta alertů, které nikdo nikdy nevyužil, nebo jsou využité třeba jenom jednou, víš co? A to potom nemá cenu měnit, vole, a prostě... Prostě nevíš, no, jako, prostě nevíš, vole, no, tak já nevím, no, tak pošlete někdo 10 000, píče, to jsme tady dlouho neměli, vole, to tady bylo snad jenom jednou v životě, tak mohli bychom si to dát, no. Bylo to pěkné, dejte tam Vikingovi nějaký ty palečky nahoru. Viking si dává velikou práci s takovýma koninama, jenom aby udělal Romanovi radost. Tak. Dejte mu tam nějaký palečky do prdele, mu tam strčte třeba. A je to dobrý. Kamu můžu hulit Skero na streamu? Všimni si detailu, ano, vidím, tady je. Hezký dědek, vole. Čurina bachratá, vole. A toto nevím, kde si jsou vůbec tyto fotky. Počli, toto je kdo, kámo, to je pan Bernie. To je pan Bernie. Mikda, dědek Productions. Ach bože, kámo, mě úplně napíšu z toho, fakt. To je život, takový je život, no. Já už to můžu schovat ten donate goal, ne? Děkuju vám za naplnění donate goalu. Za 2 dny končí ten donate goal mimochodem, jo, to je docela dobrý, vole. Dívej, 2 days to go, pičo. Tak jsme to zvládli nakonec. Počítač snad bude ještě tento lunární období. Nemůžu slíbit, je to tady takové prázdno teďka bez toho donate goalu, ty pičo. Teď nevím co. Čau, Aneto, jak ti voní, to já smrdí spíš.
hej, tam dej ten na barák, jo. Mám tam na donate goal na barák, jako kam prostě 6 milionů. Počkej, dám, no. No, tak. Na dům, no, na barák, vole. Kolik může se, a dám 7 milionů. Jo, a do konce roku to tady chcu, takže počkej, 12. Cože? 125? Tak to je víc. Můj milý zlatý německý. Tady máš zábavu bejvalka Davida od Dívej, takhle. Jednou to zvládnu. Po druhé už se hodně koušu do prdele a po třetí už je mě fakt blbě. Orko, v klidu, já mám pozemek, já potřebuji jenom ten barák postavit. Pozemek já mám, to není třeba. Já ho nepožrala, on chlastal sám. Udělám si prdel z toho trpasličího kováře. Naseru mu do měchu. Tak jo? Já mám prvních 70 korun na barák. Na serumu do měchů. Hlavní roli má Ladislav Potněšil. Zemane, díky za 125, kámošu. Kolik je hodin? Pičo, 9 hodin teprve. Myslím na tebe, Horko. Všecko vím, neboj se, já mám všecko vyřízené už. Však, já to mám do ledna nastavené, do 1. ledna to mám nastavené ten donate goal, takže předpokládám 2. ledna můžeš, máš čas 2. ledna? Jsme domluvení, dobré. Thank you. V tom songu je ještě easter egg. Počkej, musím nahledat. Oh, Maracaibo. Tady jsem já, vole, ale ten zbytek... To je moje PlayStation mikina, ale jinak fakt nevím, kámo, co to je. Fakt nevím. Tady jsem já, tady je moje mikina, ale toto netuším, co je. To je hovínko! To jsou hovínka! To jsem já. Mamko, já jsem v televizi. Uvádím zprávy. Pro lidi. Falko, díky za sende ještě teda. Já už kámo nevím, co kde dávám, nic. Já už nezodpovídám sám za sebe. Já jsem nemocný člověk. Retardovaný, postižený. Zaklínač 1. Funky. Počkej, já tady mám ten odkaz od pana Zemáka. Od pana Zemáka. Adela Zaznamy, to je nějaký kanál. Ježíš, to má 18 minut. Sedmičky nosí štěstí. No, tak to bys měla poslat 777 korun. Kámo, víš, co jsem dneska zjistil mimochodem? Já vám řeknu úplně mordu, co jsem dneska zjistil. Já jsem dneska telefonoval se svojí maminkou a zjistil jsem, že můj praděda, to znamená děda mojí mamky, to znamená otec mojí babičky, se narodil 11.11.1911. To jsou věci, co?
Nechápu. Franta zapil jedničku. Franta Pipa jednička, no. Díky za 77 korun, Charlie. Thank you. To je nějaký znamení, jak piča, kámo. To si píš. To si píš. Kámo, já jsem chtěl něco udělat. Jo, co mám tady, ježišmarja, já tady mám tady tu hrůzu. Dobře, no, tak... Ježišmarja, mě to je tak proti srsti, ty pičo, tady toto. Fakt. Kámo, mi se tu udělal úzel. Něco mi snad zaplatíš, protože jako mám boj, mám problémy s bydlením, se živobytím, se vším. To je čest? Tohle to. Tak to požrá, to počít. Já ho nepožrala, on chlastal sám. Dobrý večer, všem lidem přeji. Já tobě taky přeji. Zdravím a poklidný alkoholový večer. O, mohla být zábava, mohl jsem tu mít kamaráda, dneska bohužel kamarád mě to nechal. Já nemám dneska kamaráda. Já nemám. Kamo, nevím no, ten tvůj odkaz je nějaký... Nějaký rasistický, protože je hodně bílý. Oj, Petře, díky za pane stropáku. No pan Popelka Tom vám všem přeje krásný večer, já ti taky přeji Popelko Tome, krásný večer. Děkuji ti za 70 korun, na barák, dobrý. Však my se vystačíme i bez kamaráda, ne? My nepotřebujeme kamaráda. Co to bylo do piče? Aha. Ještě 30 let a máš základy. Do důchodu stíhám. Tak pojď prosím tě no, kámo. Pojďme no. Na tom není zrovna zdravotně zrovna nejlíp. Pičo, co to je za gluma zas, prosím tě, co? Proč to další video nabízí moje video, prosím tě? Co mám společného tady s tou zrůdou? Že tam... Myslím si, že ve všem má prsty Adéla. Kamo, ta je tak ošklivá, to svět neviděl. Jsi krásná, děkuju. Prosím? Ve všem má prsty Adéla. Jsi krásná, děkuju. Je fakt nádherná. Vošukat. Ve všem má prsty Adéla, protože ona mu všechno zakazuje. Poroučí mu, jo. A... Máš varovu. A jako sorry lidi, ale když musí svý přítelkyni nahlašovat, když to řeknu hnusně, že se chce jít vysrat. Co tohleto je kurva za vztah, ty vole? Žít lásku, já se potřebuji. Já to nepochopím prostě. Kamo, prosím tě, proč jsi tak škaredá strašně? Jsi strašně škaredá, prosím. Čas 11.55. Děkuju. Jsem rád, že se na to nemusím dívat celé. Prosím, děkuji. Pápak, mu v ty koště jedno. Zamrdalý. Zabrdalý. Čelenka. To není hochu čelenka. Děkuju za sdílení. Hele, nepředvádí se to. Děkuju za růžičku. Promiň, mě je nějak špatně, já musím ještě trošku ještě té magie do žaludku, víš?
Tak. Čku. To není můj syn, ale pohodě. To je můj brácha, ty kokote, vole. Kokote. Můj syn je takový... Ale co rodi, švagroval to je, vole. Ty pičele, ještě dovídám, je to prostě. Ty jsi takový klidně. Hle, já jsem mám tě rozkoupala dveře, jo. Můj syn, že je smrt. Kamo, co to je za lidi? Co jsi to zas poslal, prosím tě? Co to je za... Co to je za sebranku? To jsou výtečníci, panečku. Píčo, běž sklidnit, běž sklidnit. Běž sklidnit radši. Dívej, teď tu máš další krásku, vole. Jedna odejde, druhá přijde, vole. No, to je jedna hezčí jak druhá, vole. To není dobrý. Čau, smiley. Hej. Jste dementní, kokoti. Ježíš, kámo, ta vypadá, že je strašně unavená. Fakt. Ta vypadá, že třeba měsíc nespala, vole. Pojď na mě. Napišme všichni dopis na socku, napiš to vyčuje. Smrde! Mrde! Přijď do Hradce, řekni mi to do očí. No jsteš takovou bombu, že se z tý země už nezvedneš, ty mrdko jedna zajebaná. Hej, přijď do Hradce, ty kundo. Hej. Jak jeden, co máte problémy s mojí švagrovou, dostáváte jak psy. Hej, to jsou takový ti, nejsem rasista, ale to jsou takový ti bílí cigoši prostě. Víš, prostě, řek, dobré. Řekněme si to otevřeně, vole. To jsou prostě bílí cigoši, kámo. Takový ti kolotočáři, víš, takový ti... Ještě jednou, jo? Ještě jednou. Tak si napište dopis na sesku. Jestli víte naši datum, my víte, jestli tohleto, tamhleto. Tamhleto. A na to vy nemáte. No. Vy jenom přes písmenka, vy čuráci jedni. Ano, white trash. Přesně tak, kdyby si tady seděl vedle mě, tak tě políbím, protože naprosto souhlasím. Vy pojete do pohodě, ty se podívejte, jak píšete. No. Ty mi brácha, vy jste hotovce. Skrotuj se vám, říkám. Máte s ní problém? Skrotuj se vám, říkám. Chci běž koupit, kámo. Jojo, kyselé žížalky, prosím tě. A co tady vyhučuješ? Máte s ní problém? Buzeranti, zamrdne. Kup si brýle. Zamrdány. Ty si kup brýle, ty čuráku. Já už mám teď nové. Já ti je ukážu, chceš? Mám nové teď, značkové. Armani jsem si koupil. Lebo já na to mám. Peňáze. Kde je ten střel? Já jdu někoho rozbít. Ne. Ne, Jajinko, ne. Já se potřu na někoho vybít nervy. Já se potřu na někoho vybít nervy. A je mi to jedno jako. Vy jste úplně někteří lidi takový čuráci, ty vole. Starejte se ty vole, starejte se sami o sebe, jo. A potom mluvte. Mluvte. Nezažili jste naše životy. No, to je... Zemane, já tě nenávidím z hlouby duše své. Proklínám tě i všechny tvoje děti, ne poprvý a ne naposled, zmrdé. Jo? A už je to, ne, ještě to. A už je tady to. Hej, kočka, kámo, to je nádherná, ty vole. Uj, tady byl někde. Víš co? Kej to, fajn, kej to, budu to mít. Můj život, moje story, nelíbí, tak to sorry. Jaj, tak co vám jebe, košťata? Peťa, tvůj. Ty pičo. Víš co nejhorší, že je namalovaná. Kámo. Já znám holky, co když se odmalujou, tak jsou mega hnusné. Ale ona je namalovaná a je mega hnusná, chápeš? Rozumíš mi?
Rozumíme si, jo? Jsme na stejné úrovni mentální teď momentálně, jako jo? Nic, protože se to čuráci. Komu říkáš košata ty? To myslel na smetáku jeden. Já Jinko kleci mě. Co? Jaký z... Ale vy jste si začali. Jo, uklidně. Pracuje pro nikde, pičo. Chodila do chodila do školy Vysoká škola života. Předchozí zaměstnaní Durex. A nebo ještě Louis Vuitton. A nebo ještě velmi populární Gucci. Pracuje pro Gucci. A teď... Volejte hospod. A vsadím se, že kdybych si ji našel na Facebooku, tak se jmenuje Janinka Lentvoja. Nebo Lentvoja Jana, vole. Pošlu ti co? Nevím, ale to píšou rychle. Pošlu ti... Mateřská, ale rozhodně ne, dovolená. Vrný bučaje. Já ti takový lidi... Jana Gucci, neřeš to, naša. Pičo! Už dost! Nejmilavši, takový lidi nemají mít... Jana Gucci, neřeš Tomášova Rolex! Hochu, a dost! Budu mít infarkt. It's funny because it's true. Děti. A ty máš co ty namyšlená kurvo. Budete hrot vy mrtky, půjdete, tak pojďte. Jako sorry, ale vžijte se do mě. Jaký by vám bylo, kdyby někdo urážel vaše děti? Dementní, jo. Jaký by bylo, kdyby vám o vašem synovi někdo řekl, že je to zmrt nebo kreten? No, možná kvůli tomu, že se chová jak zmrt a kreten, tak možná proto o něm říkají, že to je jakoby zmrt a kreten, ale... Jen tak, víš. Jaký by vám to bylo? Když mému synovi jsou 4 roky! More, teď mu je tak 40, ne? Tam Morka je dospělá a není psychicky v pořádku. Ty nejsi psychicky v pořádku. Kamo, jsou takové opičky, ty vole. Fakt. Víš co? Já vždycky každý březen podávám daňové přiznání. Vždycky jdu na finanční úřad, podám daňové přiznání a do pár dnů mi přijde, kolik mám zaplatit na daních. Někdy je to 15 tisíc, někdy je to 20 tisíc, někdy je to 30 tisíc. A vždycky, když bankovním převodem posílám tuto proměnlivou částku, tak si vzpomenu na takovéto lidi. Uvědomím si, že vlastně mojich 30 tisíc, které já teď odešlu, tak se dostanou do rukou tady těmto skvostným, krásným a inteligentním spoluobčanům a tak mi jakoby na piču, mi jako hodně na piču a chci se zabít, jo? A ty vypadáš jak ty vole, podívej se na sebe a pak mluv ty koště. Dneska bych to ukončil. Děkuji. My dva. Hej. Už brečí, už citově vydírá, kurva. Končo. Hele, vy nemešený kurvy. Vy jste to mrtky, no. Víte? Víte? A je konec. S brohem. A je to. Je to vypnuto. Už jste ju nasrali, takže konec, smůla. Bohužel. Nedá se svítit. Dámy a pánové. Znáte větu nedá se svítit? Já jsem se nedávno naučil
Jo, když chceš někomu říct, nedá se svítit, tak mu můžeš kreativně říct, dá se zhasínat. Dobré, myslel jsem, že se budete třeba smát, ale... Peťo, ten sedl! To bylo krásné, Zemane. Děkujeme za krásný kulturní ten. Něco mi snad zaplatíš. V jednotě je síla. Boj, mám problémy s bydlením, se živobytím, se vším. Dá se zhasínat, to se nebojte. Dá se zhasínat. Klasika Česko, znám tuto stránku. Já jsem v šoku. Já nevím. Já nemám slov. Vy mě dneska zásobujete takovýma věcma, že mě já nevím už. Já nevím už. Já si myslím, že je na čase změnit barvu. Tak jako podle nálady, víš? Moment. Tak. No díky za pane, zmiju zelé. Thank you. Hele vy, šulínci, já jdu čůrat. Já musím lůlat. Mě totiž můj mlčový měchýr říká, že musím jít čůrat. Takže já jdu čůrat a hned prýdu a prýdu hned. A pak mám pro vás takové překvapení, takové drobné. Ukážu penis. Přijdu hned.
Ale to je zase jiná trošku, to je skutá. Yeah! Come on! Yeah! Skutá! Znáte? Skutá! Víte, jak se to řekne. Yeah! Kdy furt sbíráš takový bangry, to musíš mít v sobě. Já to vycítím vždycky, já cítím banger. Na 100 honů, vole. Tady je divej nějaký nový skutá. Yeah! Yeah! Počkej, tu nějaký playlist, jak chci vidět skutá. Naživo, jak hraje. Yeah. Jak se řekne, vole, to. Něco mi snad zaplatíš. Protože to mám boj, mám problémy s bydlením, se živobytím, se vším. Ze vším. No tady to je, dívej, Berlín, no ještě německé techno v Berlíně, no tak to jedeš bomby. Už jede, dívej, zpívá do toho mikrofonu skurveného. Yeah! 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 Díky za pad. Kámo, já chci být skutá. Normálně já chci být skutá, já chci být prostě týpek, který vydělává miliony za to, že si vezme mikrofon a zařve yeah, come on, yeah, skibri, skibinejta. Prostě skutá, vole, to chceš, kámo, být skutá prostě. Skutá, no tady je, no je tu, krasavec, pičo. Náš národní hrdina, dámy a pánové, se navrátil zpět. Co ty říkám, pane? Co se děje? Co je chod, víš, že teď je to? Zeptat nebo co? Ale co? Zeptat nebo co? A co se děje na vojci? Mě o nic nejde. Já jsem tam na kamaráda. No, tak to je můj brácha, nebo můj... Nebo pojď. No kdo to je? Kdo to? Já jsem musel. Ty jsi musil? Já jsem musel. Vy jste musil, ty jsi musil. Tak vám řekněte, kdo to je, slyšíme všichni. Mám se zvednout. Vole. Magoři, pičo. Hej, já vám ukážu, jak nosí tepláky můj děda, jo? Víš to, normální člověk nosí tepláky takhle prostě. Ale můj děda... Do píči, můj děda mi rozlil kofolu. Můj děda nosí tepláky takhle. Jede. Románku! Ty jsi za náma přijel dneska? Vole. Bych nemohl, kámo. Bych nemohl. Aby nic neudělal. A ty máš ty fusy v občance zapsané. Neboj, dědo, mám to tam všecko. Dědečku hříbečku. A ještě si dávaj tričko zapadne asi zakasat. Kámo, já vám něco řeknu, jo. Já když jsem... Když jsem byl malej!
když jsem byl malej, tak jsem nosil takovéto věci. Toto, jo? Víte, co to je? Víte, co to je? Já ho nepožrala, on chlastal sám. Jo, to je ta bába, vole, to znám. Jak rotujou s tou bábou. Majolanto, majolanto. Somojigaču. Džurr, už dávno, Dejlinu už mám dávno doma. Už dávno si vozím prdel v luxusním voze značky Peugeot 206. Dámy a pánové, toto jsou chlapecké punčocháče. Tyto jsem nosil, když mě bylo třeba 5 roků, kámo. A byla venku zima, tak jsem nosil prostě chlapecké punčocháče. Jo. Vsadím se s váma o co chcete, že v životě nikdy neuhádnete, jak tomuhle říká můj děda. Nebo říkal teda. Jo? V hlavě mojího dědy, o co chceš, vole, se s tebou vsadím, že nikdy neuhádneš, jak tomuhle říká můj děda. Díky, pane otroku, za sende. Dám vám na to pár vteřin. Vidím, že jste všichni úplně v píči, takže já vám to teda prozradím. Ve vesmíru mojeho dědy se tady tomuto produktu říká pančochové gaťky. Prosím. Pančochové gaťky. No ale neřek spančochové, vole, to se nepočítá. Já mám kofolu rád, když je ve slově. Lidi, já mám pro vás exkluzivní nabídku. Exkluzivně pouze dnes. Pouze aktuálně teď v tento moment. Je tady se mnou Pepi Wrestler, který vám přišel nabídnout nabídku. Ne, drž piču. Pokud aktuálně někdo z vás, kdokoliv, je mi úplně jedno, kdo z vás to bude, zde nahodí 420 korun, přesně 420, tak se tady vyhulím, jak paprikáš, a bude mě dobře. Tak prosím, nabídky stále pláty. A nazdar. A čekám. A co bude teda? Kamo, já už jsem jak Lukáš Kryl, vole, já nabízím sebe sama zhroucení se za penízky. Já už jsem Lukáš Kryl. To znamená Lukáš Kryl, kámo. O můj bože. Promiňte. A to jsem ještě nic ne to. Já jsem Lukáš Kryl 2. Akorát já mám půd sebe záchovy. Trošku. A jak ho nechceš prodat? Přemýšlel jsem nad tím, no. No nabídky stále pláty, takže... Nabídky pláty. Já potřebuji na barák, takže... Já už se to tady předchystám.
Já mám pro vás takové tajemství, jo? Takové tajemství. Když to nepošlete, já to udělám stejně mimo stream, jo? Takže... Tady jde jenom o to, jakože vy si to můžete vychutnat. Jako takový jako extrémek. Je dobré hulit na pra... Já určuju, co je dobré. No, já jsem to zvednul na 7, protože inflace. Jsem to musel zvednout, no. Víš, jak fialová drahota. Bohužel, no. Fialová drahota, no. Znáš to. Musíš prostě... Chyžu? No tož do nějaké jeskyně se půjdu zakopat a uvidíme, co mi to udělá, no. Uvidíme, co mi to udělá v životě. Kamo, tady tento kanel sleduju už několik let a týpek dělá prostě Eurobeat remixy na různé písně a třeba tento je geniální. Tak pošlete to někdo nebo ne? Tože já taky na to čekám, jako tak co bude, tak chcete vidět zábavu? Tak musíte Romanovi trošku nasypat. Jako co si myslíte, že ten Roman tady sedí ze srandy? Jako já můžu jít tady vedle? Do Globusu, kde už je zavřeno a nic? Tady je. Super Eurobeat. Pěkná písnička, dám si trochu chlastíčka. Krásné, úplně skvostné lidi, já myslím, že... Já vám pošlu odkaz. Kdyby to někoho z vás zajímalo, tak si to tam můžete třeba uložit někam, nevím, kam chcete. Chybí ti tam ještě 20 ti tam chybí. 420 čekám na to, no. Thank you. Já čekám na to, no, tak co bude teda, tak co, tak to je nějaký blázen, ne, tak nějaký blázen udělá to snad, tak bláznu je tady mnoho. Ale díky za 40 korun. Zaplatíš, je protože teďko mám boj, mám problémy s bydlením, se živobytím, se vším. Tady je zbytek. To je málo, budete muset doplatit.
doplatit? Kolik by za ten krám ještě nechtěl? Máte to hezký, no. Zmiho, díky za pade. Now it's Eurobeat time. Já jsem nepil. Ne, na rychlo se nic. Ne, ne. Tavio? Já ne. Já nežím, kdo jste? Hold it, inhale it, hold it. Paní učitelko! To jsou špatné částky! Já jsem bohač! Špatně, všecko špatně, lidi, máte to špatně. Máte to špatně. Máte to špatně. No já se z vás tady snad poblinkám. Nebo ne? Nebo co? No lidi, na to, že jsem tu dneska sám, home Alane, tak se to docela vydařilo, tento vysílání. Si myslím. A jsem rád, že tu jsem asi aj home Alane, vole. Sčítej, ne, to musí být v kuse. To musí být v kuse, 420, protože tam je speciální alert, to musí být alert. Rozumíme si, 420 v kuse. No. Ale díky za pade, Zmiozele. Jo, to jsem já, tak to se tvářím na miniaturách do svých videí vždycky. Tak to. No, už to bude, za chvíličku už to bude. Smajíčko, děkuji ti za kilo, v létě se vidíme, přiletím za tebou na Starý Zéland. Já to myslím vážně, já to udělám. A bude zlé. Díky. Už to začíná, panečku. Už to bude, kámo. Už je ten čas. Já už se vůbec ničeho nebojím. Díky za 42, pane otroku. Doufám, že bude cestovací vlog. Samozřejmě. Thank you. Já na Zéland doletím všechno a netko. Se nedělej starosti, ale. Bude všechno tam se zařídí. A bude to... Bude to nebezpečné. Bude to veliký nebezpečí, veliký. Sorry, jsem musel hulit teďka chvíli. Kamu, jako jsem tvář ten kokot. Zospali jsme! Hej, já mám takový dotaz na tělo pro vaše labelo. Dneska je 18. listopadu. Myslíte si, jakožto diváci, vy, se kterýma teď komunikuju, což jste vy... Počkej. Tak. Myslíte si, že je v pořádku se už začít dívat na vánoční filmy? Teď, v tento moment, jako. Myslíte si, že už je to v pořádku, prostě se teď začít dívat na vánoční... Ještě ne. Okej, dobře. Ještě ne. A kdy je ten správný čas, jako? Kdy se můžu začít dívat na vánoční filmy? 1. prosince. Takže ještě musím počkat, jako. Okej. No, já počkám, jako. Já nemám problém, ale... Já jako počkám, víš co, já jsem se chtěl jenom zeptat tak jako informativně, víš. Abych věděl, jak jsem na tom.
Už jsem se... Já jsem totiž jako, už jsem měl posledních pár dní takové jako hlazení po koulích, že si pustím sám doma, víš? Já jsem tak jako... Popelku moc rád nemám, kámo. Moc mě to nebere ten film. Nemám ho moc rád. Moc mě to nebere. No tak co, mám to tady teda, tak co teda těch 420 donatů? Jak to bude teda, tak co s váma lidi, tak jako... Chcete vidět zábavu? Musíte Romanovi dopřát taky trošku. Budou Vánoce, já jsem kvůli vám koupil nový počítač. Tak! To co je? Prosím tě, to je Lemon Haze, můj milý bratře. A... Voní hezky, hlavanka, poctivá káva. Jak motáš filtr, já si kupuju OCBčka rovnou s filtrem. CBD samozřejmě. Samozřejmě. No tak čekám, no co bude. No, tě miluju. No Jirko, pošli a můžeš uvidět. Let's start the party! A můžeš vidět, jak to tady funguje u nás v Hoodu. Yeah, homie, it's good to see you back. To mě říkal, měl jsem tu jednoho kámoša u sebe doma a strašně jsme se vyhulili, strašně. Ty pičo, ale úplně neuvěřitelným způsobem, my jsme se tak strašně zkouřili, ty pičo, že to nebylo normální. A já jsem chytil takový stav, kdy jsem neustále chodil tady k tomuto oknu a furt jsem se díval z okna. A typek mi říká, hej brácho, nemusíš furt kontrolovat hůd, vole, tady nikdo nenajede. Nemusíš furt kontrolovat hůd. Kontroloval jsem hůd, vole. Poznámkovat domácí úkol. No, já už jsem mamince napsala, nebojte se. Pane Smejkal, to se bude řešit s paní Smejkalovou. Jednou se ti to nevyplatí, než bych ti to přál, ale víš, jak se to říká s tím čpánem a uchem. Já vůbec nevím, o čem mluvíš, kámo. Tak dělám tady pro vás dneska solo zábavu, no. Tož tak je to s náma. Víš co? Já jsem totiž počítal s tím, že tu se mnou dneska bude kamarád. Co tu se mnou bude rád? Bohužel kamarád tu není. Tak nějak to tady oživit musíme, no. Kamarád by vám tady dneska řekl spoustu věcí. Snad dorazí příští pátek. Smajličko dneska v páteček ne. Hry v páteček ne. V páteček pouze... Alkohol. Und... Lehké psychotropní látky. Nic moc. Pouze v úterý. Doufám, že už v úterý budu mít ten počítač skurvený, kámo. Ke všem bohům se modlím, pičo. Poštaš. To tu zapni getáčku. Nebo je nic. Čekám na 420, no. Nikdo se k tomu nemá, tak já nevím, já si to udělám asi soukromně teda, no. Bohužel, no. Safi aj bez ničeho zapnul.
co se stane s tím starým PC? Hej lidi, přemýšlel jsem o tom, co udělám se svým starým počítačem. A řeknu vám to úplně na férovku. Z mého starého počítače zmizí základovka, procesor a skříň. Skříň je úplně nová, ta skříň je rok stará. Tady mám na to důkaz, ta skříň je před rokem měněná. To znamená, já jsem si musel koupit novou skříň samozřejmě, aby jsme si rozuměli. Tady mám důkaz. Jo? Už ho hledám, neboj se. Tak, dobrý den, moje jméno je Jiří Kripokára a mám tady typický počítač, tady od Romana Goelda. A děláme to, že prostě přeskládáme komputerové casey, jenže pan Petr Strka, který tento počítač skládal, je velice dobrý počítačový IT technik. To znamená, že si nevyměřil předem rozměry casey. Kde je ptáček? Já tady mám někde video, kde je ptáček, jak on tam řve. Nevím, někde tam je ptáček, prostě toto, ta kejsa, kámo, je stará rok. Takže o tu kejsu, o tu skříň udělám giveaway tady na streamu. To si tady můžete vydonatovat. A základovka a procesor, nevím, asi to hodím na bazo, že si to někdo bude chtít, nebo nebude chtít, nevím. Jo, ale kejsa je Silentium Regnum RT4. Kámo, memory unlocked, ty pičo. MLG memes, ty vole, hej. To byla nejlepší doba na světě. Tímhle jsem žil totálně. MLG memes, ty pičo. Mě už tak sere, že se to nedělá prostě. To je taková škoda, ty vole. Já jsem to úplně miloval, do piče. To bylo nejky, vole. Bohužel. Sliby chyby. Já se ještě ožeru za ty 420 DJ RR94. Já nedostanu za to ban na Twitchu. Vy mě nahlásíte určitě, já vám nevěřím, vy jste skurvenci. Někteří z vás jste fakt zasraní čuráci, co nahlásíte kokotinu. Jak je ta huličská písnička? Já to udělám. Ne, počkej. Mě zase tlačí močáček, takže já se jdu první vyčůrat a pak udělám.
Chceš mluvit japonsky na mě? Díky za sende, Falko. Dobré, já jdu chcát a potom splním svůj příslib společnosti. A neže jen hlaste, kurvičky, skurvené. A jdu čurat. A přijdu hned. Mně trvá dlouho, než se vyčůrám. Prosím, nebuďte na mě zlí. Mně prostě čůrání trvá, mám ledvinové kameny. A něco jiného, nevím co. No fucking what, mate? Mnein? Tady se dějou dneska věci, panečku. Počkej, já nastavím atmosféru. Já jsem jakože zelenej teď, víš, ale to není moc zelená. Jako je to trochu zelená, ale moc ne. Kamurine, díky za sende. Ta zelená nevypadá vůbec zeleně, vole. Rektit, but wait, is he actually kill? Díky za sendeka, Murine. No a jak jsem slíbil, tak také učiním. Já jsem nepil. Nenadýchal se nic. Ne, ne. Tavio? Jo, ne. Já nevím, a kdo jste? Už jsem tam blind, blind. Já vím, co to je. To jsou ty Asiatky, co hrozně křičí. Já to znám. To jsou ty Asiatky, co hrozně křičí. Oni tam... Oni tam pak dělají takové to... Ale že jo, já to vím, všecko to znám, neboj se, všecko to vím, typos bingo, díky za kilečko, nech se páči. Thank you. A jak jsem slíbil, tak také udělám, každopádně, mám takový problém, já nemůžu najít zapalovač, normálně bez piče, nemůžu najít zapalovač, ale mám tady zapálenou svíčku. Kokote. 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 Kokote.
Občas z vás mám takový zvláštní pocit, věříte tomu? No, balit se mi nechce, nabíjet bong se mi taky nechce, tak to dám ze skla. Snad mi to odpustíte. No, nebuďte to. Nebuďte zlí na mě. This is only CBD, of course. This is for legal reasons. This is only CBD. This is CBD, no THC, because we are very slušní lidé. Okay? No drugs, please. Only CBD, please. Okay? Thank you. Come again. Jsme decentní lidé. Kamo, tady smrad jak piča teď. Dobrá rada, Zemane, já bych ti jenom chtěl říct, že já jakoby nejsem majitel balkónu, já žádný balkón nemám. Víš, nemám balkón. Bohužel nejsem vlastník balkónu, nejsem tak bohatý člověk. Dobrý večer, navrátil jsem se zpět mezi vaše články a jsem tu zase. No, kokote, díky za sende. Thank you. A tak je to mezi náma, no. Ahoj, Romane, článku. Já jsem článek společnosti a rodina je základ státu, jak nás učili na základní škole v občanské výchově. Nám vždycky říkali, rodina, základ státu, to si pamatujte. Má to blahodárné účinky. O Discordu nemám moc přehled, co kecáš, ty vole, já jsem na Discordu kamošu každý den. Normálně, každý den tam jsem. Ale
moc nemám přehled, no. Jako v některých růmkách tam se moc neodvážím chodit. Tam jakože... Tam bývá hodně zle, takže tam jako moc... Je to takové, vole, že úplně se ti tam nechce, víš, jakože... úplně... Říkáš si jakože, radši bych se vyhnul tomu, co mě tady čeká, tak... Dáš jenom, vole, klikneš na takové to zobrazit vše, jakože označit vše jako zobrazené a dobré. A nejdeš tam prostě. Každopádně mě by zajímalo, jaký je váš oblíbený předmět ve škole. A vy, co chodíte do školy, tak by mě zajímalo, jaký je váš lieblingsfach. Dějepis. Může být. Angličtina byla nejlepší předmět, kámo, protože do toho předmětu ses nikdy nemusel učit. Nebo teda, já jsem se do angličtiny nikdy neučil. Mně přijde, že já jsem byl celý život jako třeba 3-4 roky napřed oproti spolužákům. Ale ve finále nevím, jak jsem toho docelil, no. Ale lieblingsfach byla angličtina, protože jsem nikdy nemusel nic dělat, víš co? Měl v píči, vole, to je jedno. House of Gabe. Kde jsem se naučil dobře anglicky? Hej, já nevím, já jsem prostě hodně hrál na PlayStationu hry a... Nějak jsem to dal dohromady potom, no. Nevím, jako... Vím, že prostě v angličtině jsem byl vždycky popředu, ale to byl doslova jediný předmět, ve kterém jsem věděl, co dělám. Pak možná trošku v dějepise a v zeměpise a jinak nic, to bylo konec, tam chemie, vole, fyzika, toto. Matika, vůbec jsem nevěděl, co dělám, to jsem byl úplně v piči, jako tam jsem vůbec, tam už tak v 6. třídě jsem přestal chápat, co se děje, vole. Lieblingsfach. Hej, fakt, normálně na férovku teď říkám, že, a to se mi děje poslední dobou až, jo, kámošu. Normálně třeba poslední 3-4 měsíce se mi děje to, že prostě já v noci spím a zdá se mi nějaká noční můra a ta noční můra je vždycky o tom, že jsem ve škole. Normálně, že jsem prostě ve škole, na základce, ale je mi tolik, kolik mi je teď. Je mi prostě 24, 25, už skoro, dobře. A zdá se mi, že mi je prostě 25 a jsem mezi svýma bývalýma spolužákama, kterým je v té době třeba 11, víš co, a jsou třeba v 6. třídě, v 5. Ale já tam jsem a je mi 25 a jsem úplně v piči. Vždycky mě vyvolá učitelka v tom snu a já jsem úplně v já vůbec nevím, na co se mě ptá a zdá se mi, že celá ta třída na mě čumí a prostě čumí na mě jenom, jak jsem u té tabule a ta učitelka se mě na něco ptá, já vůbec nevím a mám z toho typičo, normálně minimálně fakt každý měsíc se mi tohle zdá aspoň jednou a furt, hochu, to je strašné, mein Lieblingsfach. Ne. No, já byl na roztažitost nemocnej. Víš? Já byl na roztažitost nemocnej právě. Když tam rande, hej,
Já vím, že to máte hodně rádi, já jsem si všiml toho, že vy to máte fakt hodně rádi, jo, ale... Dobrý. Už jsme to... My už to známe hodně. Ale pokud mi někdo z vás pošle nějakou zábavu, já se na ně mile rád podívám a sdílím s vámi svůj názor. Odchod, to je čistá koule. Já nepůjdu. Pak ho vytahal za ty fousy, že jo. Mám tam, kde mám? Pošli mi prosím... Jo, počkej, ty jsi mě poslal toto. Ne. Ne. Ty píčo, okej. Okay. Oh. To ne. Teď ne. Já budu mít záchvat. To ne. Ty vole. Hej, to znemocel. Bože můj. No dobře, no, tak... Dělám to proti srsti. Ale udělám to pro vás. A pak si hodím pro vás. Tož pojď. Je to lepší. Toto jsem viděl už, já už vím, co to je. Ne, já jsem to viděl už, já už vím. Takhle? A nebo takhle? Já ale fakt nevím. A teď ještě tam přidali tady tento nový zvuk, jak vždycky, když to dohraje, tak to udělá takové to tumplum. To je tam nové, že jo? A to mě taky sere. Ten pocit, co cítíš, když objímáš staršího kluka. Je větší než. Aha. To jsem nepochopil, to se omlouvám. Tenhle filtr vám ukáže, jaká jste zmrzlina. Hazelnut? Ty vole, to vypadá jak hovno. A co vyšlo vám? Sorry, I don't talk in a woo voice. I don't know what you expected me to do. Já nevím, no. Hej, mě se to moc nelíbí. Mně se to moc nelíbí. Prostě, já se to nechci dívat. Fakt ne. Je to nezvládnu. Kamu, to je tam v minutu. Mně přijde, že už u toho sedím třeba hodinu. To je teprve minuta. Yeah, you're so good. Bože. No. Již brzy, ve vašich kinech. Co? Slyšíte mě? Já už se ničeho nebojím! To jsem taky viděl. Hej.
Mně to přijde fakt strašně náročné se na tohle dívat, jakože fakt... Fakt to je náročné prostě, že se do toho musíš nutit hrozně, abys to prostě vydržel. Oh. Ty krávo. Ty máš spať! Choď si láhnuť! Láhnuť si choď! No? Přezouce. Kolmán, kde je přezutí? A co? Aha, a nic. A to je všechno. Prostě, jo. Okej. Okay. Aha. A to je známá tvář. Pozor. My víme. Promiňte, potřebuje lék. To je dobrý. Čauko, chtěla bych vám představit novou řadu vitamin C od značky Garnier. První paní na holení tady máme micelární vodu s vitamínem C. Hej, ale od Garnier jsem si teď koupil nějaký šampon. A je dobrý, jak debil. Fakt. Která odličí, rozjasní a sjednotí pleť. A to i díky vitamínu CG, který probouzí. Ale to tomu nerozumím. Micelární voda, to je na odličování, myslím. No. Následuje čistící gel s vitamínem C a výtažkem z citrusu. Který čistí a rozjasní a pleť pak vypadá zdravá a sluší. A vždyť jo, já jsem plešatý vlastně. Já jsem zapomněl, že nemám vlasy. Hej, ty nosíš čepici. A proč? Ty jsi plešatý. Jo. Já nemám vlasy. Nemám už. Pokrač. Jo, jak se jmenuje? Delfín. Něco, Delfín? Jak se jmenuje Delfín? Kamo? Vím, že se jmenuje Jo, Bell Delfín, ano. To vím, kdo je. To vím, kdo je tohle. Ale nemohl jsem si vzpomenout na to Bell. Adolfín, ne, prosím. Cokoliv, jen ne Adolfína. A toto vím, ten byl v Clash of the Stars teďka. Ten tam byl, to jsem viděl, ten fight. A on se fightil s tím druhým bláznem. A ten už taky nevím, jak se jmenuje. Ten blázen. A rád bych ještě jednou poděkoval Zemanovu Lalokovi, že mi umožnil si dopřát Clash of the Stars 3. Děkuji mnohokrát. Thank you. Velice šlechetné od tebe a vážím si toho. Děkuji. A jak se jmenoval ten druhý? Toto je kdo? To je ten Max Green, to ten. Že jo, to vím, kdo je. No to je ten Max Green. A ten druhý je kdo? Kaluba. Jo, Kaluba, počkej, to taky asi vím, kdo je, ale toto je Kaluba. Já už nevím, kámo, já jsem z toho úplně zmatený. Max Green je ten druhý. A toto je Kaluba, ten s brýlama je Kaluba, OK? Tento vězeň, vole, je Kaluba. A ten druhý je Max Green. No, tak tím pádem já nevím, kdo je ten... A jo, tady je to napsané, dobře. To je to napsané, what? Jo, dobře. A ten druhý je Max Green. A to ti pádem, ale nevím, kdo je už. Sorry. Já rozbiju dešku každému. Já mít dítě, já bych ho hajzla v mala. Ty pítostel, budu mít oči, jestli 3 měsíce, jestli musou 3měsíční dítě, nebo 30letý chlap. Ježišmarja, on je hrozně... Blázen. Já tu dešku rozbiju všem! Tadleta bych takhle vzal. Ježiš, to je nějaký pohár z fotbalu. Tu bych hajzlovi mrňavýmu, já bych ho hajzla hnal. Chtěla jsem u sestřenice zkusit energy drink. Není vše. Co? Ještě prosím.
není vše. Co? Prostě TikTok byla chyba, kámo. Kluci se se mnou chtějí bavit do té doby, než zjistí, že mi je. Yeah. I'm working on time. I'm upset. 50,000 on my head is disrespect. So offended that I had to double check. I'ma always take the money over sex. That's why they need me out the way, what you expect. Got a lot of blood and it's cold. They keep trying to get me for my soul. Já už to tu zhasínám, kámo, to už... Prostě já nevím. To je bude jenom svíčka svítit na mě už. To je strašné. Hej, já to nevydržím. Normálně vám říkám, že já to nevydržím. Já se na to nemůžu dívat. Mně je úplně z toho nevolno. Neblíkej na mě teď. Normálně je nevolno prostě, fakt jako, je když letíš někam letadlem a vzlítáš a máš nevolnost, tak takhle mi je nevolno z toho. Když ti rodiče vypojí Wi-Fi za trest. Děkuji vám, vaše láska zlomila kletbu a osvobodila mou duši. Už nebudu muset zabíjet. Vážně? Ne, jenom si z vás dělám prdel. Hej, já to nechápu. Jakože prostě... Já chápu, že to má být humor. Já jako rozumím tomu, že se tomu mám stát, jako smát. Ale... Já se tomu prostě neumím smát. Mně to přijde jakože úplně... Jak když máš prostě třeba... Nevím, tasemnici nebo tak. Jakože to je hodně nepříjemné. Sorry, jako já fakt nevím, jakože am I so out of touch? Jakože, víš? Oh, to jsou, ty vole, to ještě nejsme ani v půlce, oh. Ty vole, GP, tohle je tady tento sestřih, i přesto, že má jenom 9 minut, tak to je, jak je Carolina Reaper mezi Chili Papričkama, tak tohle je mezi TikTok sestřihama. Tohle fakt zatím hodně, hodně, hodně bolí. Někdo se bojí venku velkých psů, já se... Chci jít spát. Už dost. Bojím změřit obod svých bicepsů. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nedívám se klukům na zadky, co jsem. Co jsi? Nic. TikTok. Já to nechápu. Já to fakt nechápu. Hej, já se cítím, hej, jak když se na tohle dívám, na ty sestřihy, tak já se cítím, jak kdyby mi bylo třeba 48 let už. Že se úplně nevím, co se děje prostě. Víš co? Úplně mimo už, já fakt už nevím. A přitom já nejsem tak starý. 25 let, co to je? Jako je to dost, okej, okay. Ale co to je? Víš co? A já se fakt při tomhle cítím, kdybych zestárnul o 30 roků.
a nerozumím tomu. Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy... To tomu jako rozumím, aspoň chápu, že tady se nacvičuje tanec nějaký, jakože choreografie. OK, dobře. Toto jako chápu. Ale... Sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Různý lidi v týhle zemi budu srát, dokud... No a tady už zas nevím. A tady už zas prostě nevím, co se děje. Budu mít podle Čecha všeho akorát. Chápu, že tě se reže mě tvoje holka žere. Kdyby s tím mohl něco dělat, udělám to rád. Kecám. No, dobrý. No. Toto znám, tuto písničku, to je Metro City. A název té písničky nevím, ale ta skupina je Metro City. Myslím. Ale jinak jako, jo, shake it, yes, ano. A to jsou někde na intru holky. Jo, Metro Station, a já jsem řekl co, Metro City, že? Já jsem řekl Metro City. OK. Ale víme, co jsem myslel. Nepochopitelný systém Paul Sternberg, s kterým nesouhlasím dodnes. Já nevím, co je Paul... Sternberg vím, co je. A Paul je jako Polsko, ne? Nepochopitelný systém Polsko-Sternberg? Sternberg není v Polsku. Sternberg je tady. Tam bydlí GP a je tam ECE. Homo. Ale co je Paul? Jo, psychiatrická léčebna. Aha. Dobře, já jsem to nevěděl, já jsem to fakt nevěděl, sorry. Já jsem to fakt nevěděl. No dobře, a co je tam teda? No hraj. Nepochopitelný systém psychiatrická léčebna Sternberg, s kterým nesouhlasím, ok. Vlasy by si měla umýt pouze na velké koupání ve čtvrtek. To je třeba pičovina, ale... Jako jestli ti někdo říká, že si máš umýt vlasy jenom jednou týdně, tak to je fakt pičovina. Protože já třeba si myju vlasy co třetí den. A myslím si, že jednou týdně je málo. Zase znám extremisty, co si myjou vlasy každý den. To je podle mě už moc. Ale já si myju vlasy každý třetí den a jako jednou týdně mi to přijde málo. Na tom bys, ty pičo, usmažil 5 kg řízku, vole, na tom. Fuj. Rodič ti může zavolat na náš uvedený telefon max 2x za týden, pouze v určený čas. Máš 10 až 15 minut, žádný break a pod jinak telefon berem. Tak to mi přijde taky jako pičovina. Protože... Jako... Nevím, já kdybych byl někde zavřený v nějaké léčebně nebo tak, tak jako asi bych chtěl být v kontaktu se svojí rodinou. A jakože ti někdo řekne, že můžeš zavolat jenom 2x týdně na 10 až 15 minut, to je nic. Někdy zavolá máma, tak my spolu mluvíme třeba 3/4 hodiny. A to spolu mluvíme každý druhý den. A jenom 2x za týden a jenom 10 až 15 minut, to mi přijde jako strašně málo. To je docela pičovina, podle mě. A to je všechno už, aha. Jo. Taky bych to bral podle toho, pokud si tam z rozhodnutí soudu, nebo si tam dobrovolně. To mě nenapadlo, no. Ale i tak si myslím, že bys jakoby se svojí rodinou měl být v kontaktu jako kdykoliv si zachceš. Pokud nejsi ve vězení teda. A psychiatrická léčebna jakoby není vězení, víš co? Ale tak nevím, já tomu nerozumím, víš co? Jenom tak říkám jako ze srdce. Kde máte stavy vedoucí? Nějaký konflikt, počkej. Co? Tak se na to vysvětte, nebo zavolám policajty na vás. Kdo to má poslouchat takový rány? Ah,
Hej, dámy a pánové, já vám musím něco říct. Regulérně. Já jsem vám to chtěl říct už, já nevím, pár dní dozadu, ale zapomněl jsem na to a mám, počkej, musím se napít a pak vám to řeknu. Přátelé, mí, drazí. Tady na tomto sídlišti se dějou velice zajímavé věci. Za poslední 2 týdny tady 3x přijeli hasiči, ale to je jedno. Prosím vás, je to tak 3 týdny dozadu, co mě o 2:30 ráno ze spánku vzbudil zvuk traktůrku na sečení trávy. Otevřu okno, vykouknu z okna a tam jede týpek na traktůrku na sečení trávy po asfaltu. Rád bych připomněl, že bydlím na sídlišti, ta zeleň, která tady je, tak patří městu, takže to seká město. V okolí, řekněme, 2 kilometrů čtverečních, tady nikdo nemůže vlastnit žádnou zahrádku, protože to jsou prostě, buď je tu dálnice, pole, centrum a další sídliště, takže tady v okolí 2 kilometrů žádná zahrádka soukromá není. A prostě tady někdo o 2:30 ráno jezdil po sídlišti v traktůrku na sečení po asfaltu. Tudíž z toho všeho, co jsem vám teď řekl, mi logicky vyplývá to, že se někdo buď, nevím, buď nějaký fakt magor, nebo se někdo hrozně ožral a prostě někde za městem si řekl, vezmu svůj traktorek na sečení a pojedu s ním do města, tady si to objel kolem sídliště a jel domů. V traktorku na sečení o 2:30 ráno. Protože jako já si jinak neumím představit, kde by se tady vzal traktůrek na sečení. O 2:30 ráno. A prostě jel po asfaltu, víš co? A jelo mu toto. Šílené. Fakt jako to. Já jako člověk z vesnice, kámo, tak občas to město fakt nechápu. Občas si fakt říkám úplně, ty vole. Šílený svět. No a drtí do šutry. Já jsem byl chlapec, panic nesmělý. Ona vždy řekla, přijdu v neděli. Musíš po dávkách, musíš dávkovat. Prostě to... To je frňák. Však víš, jak se říká, ne? Podle nosa poznáš kosa. Se říká. Tak. A naučím tě, jak se to dělá a dělat se to má. Když dlouho nemáš sex a nenápadně nabídneš Viagru. Co? Když dlouho nemáš sex a nenápadně nabídneš Viagru? Jako, ok. O kurva. Ne, ok, ne, ok. Ne. Dobře. Dobře. Hej, chvilku jsem si myslel, že tomu rozumím, ale zas tomu nerozumím. Takže nic. Škoda. Kurva, nie dzwońcie do mnie! Kurwa! Pracuję. Może kurwa niegodnie, może kurwa się hańbię, kurwa, ale jakoś kurwa próbuję przeżyć, no. Kurwa! Na jaki skład? Kurwa, nie dzwońcie! Zase zapínáme Fortnite s tím, že dáme win. Stáhnu novej patch a je to plný chujovin.
promiň, já... Tak jo, jsem zpátky. Próbuje přeřít, no. Kurva, nie dzwońcie! Zase zapínáme Fortnite s tím, že dáme win. Stáhnu novej peč a je to plný chujovin. Zapnu první hru, se okamžitě naseru. Proč to hraju, když jsem noob nejhorší na serveru? Ještě ani nemám zbraň a kit mě rozjebe. Nebudu to hrát už nikdy víc, to prostě ne. Ale bohužel musím, pár jsem koupil battle pass. Zapínám Twitch Caseovi a chci tam vidět vás. Klid, hej, klid. To je dobré, nic, internet prostě. Jo? Internet. Dobrý. How can I be homophobic? Jo, to je ta, X hola kiss. Vím, kdo to je. Ježíš. I am not so out of touch. Znám základy. Tohle jsou základy, to vím, kdo je. Bitches gay. Ale nechápu to. Když ho celý dny provokuješ přes zprávy a on pak dodrží slovo. Takže posíláš mu prsa třeba a tak. No bože, to je Harry Potter. No to je teda. Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. Dvojtečka uzavírací závorka. No, pane Otroku, jsem velice rád, že jsi se již druhý měsíc v kuse rozhodl, že platit si zde předplatné je dobrá investice. Velmi mě to těší. Thank you. To je pro mě velice velká pocta. Děkuji, pane Otroku. Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back. I love it. Thank you very much. Jo. Ještě jednou, protože já jsem... Jo, jakože sex, ok, chápu. Rozumím. Máš ve škole hudebku a zandáš svoji písničku. Děle v kostele, maj na hyperdele. Co to tu smrdí, anděl a prdí, haleluja. My jsme na základce znali rolničky rodl... Promiňte, ještě jednou, omlouvám se. Rolničky, rolničky, Batman je pako, spadl hlavou do sraček, smrdí mu sako. To jsme říkali my na základní škole. Teče? Nevím, jestli znáte. Kajíku! Já ho nevožrala, on chlastal sám. Piča, to se nedá poslouchat. To se nedá poslouchat. To se nedá. Cítím se jak takový ten čoprista teďka, co jezdí na tom čopru po Route 66 do Nevady jede a na tom čopru. Víš, ne? Co myslím? Však se známe. Thank you. Selamauci. Gigachat, díky za 70 korun. Lidi, já musím jít čurát prostě. Tlačí mě měchýřová moč. Takže půjdu čurát, máme tu ještě dvě minuty, dá se říct. Ještě vám tady pustím muziku. A jdu čurát a přijdu hned. Já chčiju jak koroptvička, no. Já když se opiju, tak piju. Chčiju.